Nazdar na lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na dva díly série Žoldnéř. Na dvojku Tajemnou formuly a na trojku Jménem zkoušky. Žoldnéř je zrovna jeden z těch komiksů, u kterého platí, že pokud se vám líbil první díl, tak se vám ty další budou líbit taky, protože to pracuje s úplně těma stejnýma ingrediencema. Je to fantasy takové té staré školy, kde je jasně oddělené dobro a zlo, zápletky jsou relativně jednoduché, máme tady hrdinu, který sice pracuje jako žoldák, ale vždycky dělá jenom to, co je správné, to, čemu věří. Ve dvojce si ho najímá alchymista, který se potřebuje dostat do jakéhosi tajemného města. Cesta je nebezpečná, je tam ledová pustina, je tam úzký průsmyk, kde žijí potvory a žoldnéř by se měl postarat o to, aby se mu tam nic nestalo. V té trojce potom podstupuje sérii zkoušek, aby se stal členem jistého společenství. Jo, jsou to tradiční fantasy zkoušky, které prověří jeho sílu, důvtip, jeho úmysly. Má to takhle jako všechno, co by měl klasický fantasy příběh mít. Neohrožený hrdina, zlotřilý padouch, souboje s příšerama, krásné ženy. Ale to fantasy je dneska už někde trošku jinde. Nevím, jestli jsem to říkal v minulém videu, pokud bych to měl k něčemu stylem příběhu přirovnat, tak ke starému marveláckému Conanovi, který tady vycházel v komiksových legendách. Jako samozřejmě zpracování toho komiksu je úplně jiný. Marvelovský Conan je ukecanej, má malinký panely, má hromadu textu. Tohle to je modernější, je to svěžnější, ale ty příběhy jsou podobně jako jednoduchý. Důvod, proč to tady krváci vydávají, že jo, a proč to má i ten původní velký formát, je kresba. Co kresba, tady spíš malba, kdy Sergej si s tím na tom dává strašně záležet, dělá to vlastně olejomalbou a na každé stránce pracoval několik dní. Je to precizní, je to krásný a dojedu si představit, že když tohle vyšlo v 80. letech, tak to způsobilo hotovou senzaci. Dneska ta kresba pořád zaujme, ale už vám tolik jako nevyrazí dech, že už máme Alexe Rosse a spoustu jiných výtvarníků, který tímhletím stylem pracují. A upřímně nejsou tady moc panely, které by mě dokázaly jako něčím vyrazit dech. Jo, krásně se na to dívá, když tam vyleze potvora, vypadá úchvatně, když tam má detailní záběr na nějakou postavu, třeba na toho starého alchymistu, opět vypadá to skvěle, ale že by tady byla nějaká epická celostránka nebo nějaký panel, který bych si fakt jako kochal a řekl si wow, tohle je boží, tak to se mi to úplně nestalo. Jo? Jako on je takový pořád celou dobu opatrnej a trošku platí i to, co jsem říkal u prvního dílu, že se to celý odhrává hlavně v oblacích, ve skalách a jako by se bál toho žoldnéře zavést do nějakého města nebo do prostředí, kde mi musel fakt všechno detailně vykreslovat. Jo, takový jako souboje na dracích jsou asi to nejsvížnější, nejakčnější, co tady najdete, jinak to jsou furt takové jako skály a klasické konverzačky. Mně se žoldnéř líbil, ale jde vidět, že se tam některé motivy opakují. Ve všech třech příbězích jo, máme souboje na dracích, sice on se to občas snaží ozvláštnit nějakým jako technickou vychytávkou, že když dorazí do nového města, tak tam je technologicky vyvinutější civilizace a používá tam jako jiný šípy, ukazuje tam, jak se pak rozpadá a zabíjí příšery, to je fajn. Ale ty motivy jsou hodně podobný. Pochválit musím i bonusy. Za každým tím příběhem je zhruba 10 plus stránek doprovodných textů a Sergejesových ilustrací, které jsou nádherný. Tady jde třeba vidět, jak prokresluje nějaký jako zbraně a jak si s tím i víc vyhrává. A popisuje tam, jak žoldnéř vznikal, jak najednou to začal koncipovat jako sérii, jak vymýšlel padouchy. A je to rozhodně jako zajímavý pohled na to, jak tenhle autor tvoří. Takže žoldnéře za sebe. Nevím, jestli doporučuji, prostě záleží, jestli máte rádi tady ty klasické fantasy. Je to fajn, ale mladší generaci to podle mě úplně neosloví. Naopak takoví ti staromilci a ti, co vyrůstali třeba na komiksech z ABčka, tak si u toho budou jako chrochtat blahem, protože to je přesně pro tu starou školu, navíc v krásném obalu, v krásné kresbě. To je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste koukali a komiksu zdar.